Čau lidi, je tady Porty a v dnešní epizodě Random Horodovek si zahrajeme Hero Braincraft. Těm bystřejším z vás došlo, že se jedná o Minecraft horodovku, takže tady budou kostičky. Vrátím se do svých starých časů, když jsem byl ještě Minecrafták jako Vita nebo Matem. Dejte like na toto video, jinak vám Hero Brain strčí krumpáč do otvorů, do kterých nechcete. Sledujte až do konce a jdeme na to. Play! OK, hele, dám. To je asi obtížnost. Hele, vyberu si mapu House. Počkej, jakoby, o co se jedná v této hře? Jo, počkej, já jsem jako člověk. Oh, Herobrine, brácho, já ho viděl. Co mám dělat? Co tady mám dělat? Já vůbec nevím. Oh no, nech mě. Herobrine, nech mě na pokoji. Kámo, ta hra vypadá jak nějaká animace, vypadá to hodně pěkně. Oh no, kámo. Nech mě. Ne. Hele, nabíhám do baráku. Nevím, co tady mám dělat. A diamant! Já mám asi sbírat diamanty! Já už to pochopil! Já tady mám sbírat diamanty, takže je to jak normální Minecraft, prostě musíme hantit diamanty. Protože to je to nejdůležitější v Minecraftu. Samozřejmě hned po hlíně. To je druhá nejdůležitější. Kdo si ještě pamatuje? Můj legendární song Kopu hlínu. Já tam toho Herobrina viděl, tady je televize. Hele, já furt musím běhat. Já furt musím být v pohybu. Nemám šanci, kámo. Dělej, proč nemůžu jít do baráku? Dobrý, můžu. Haló? Jsou tady nějaký diamanty? Docela bych to ocenil. A tady máme diamant, ale někde tu máme i Herobrina, což není úplně v pořádku. Oh no. Tady máme truhlu, tady máme vanu, krásná Minecraftová vana. Velmi cením. Já těma dveřma můžu takhle proběhnout rovnou. OK, takže nemusím otvírat. Dobře. Tady máme déšť venku. Když je déšť, tak se spí krásně. Já mám rád déšť. Bouřka je moje oblíbené počasí, ale Herobrine není moje oblíbená postavička z Minecraftu. Něco venku? Počkejte, auto? Jo, to má být auto, kámo. Můžu řídit Minecraft auto? Nemůžu. Oh, já jsem tady slyšel ty zvuky. A tamhle je ten Herobrine. Já těch diamantů musím najít 5, ono to je napsaný za mojí webkamerou. Super, že jsem si to, co mám udělat, přečetl až teďkon. Počkej, já tady mám nějaký životy. Já už jsem přišel o životy. Asi jsem přišel o životy. On je někde vevnitř. To není dobré, to není ani trochu dobré. Jdeme nahoru. Nahoře nebude, doufám. Tak a pojď hledat diamant. Hele, tady je diamant a poslední diamant, kámo, musím najít. Poslední diamant. Tady je, kámo. Yes. Huhu, já můžu. Oh yes. Jdeme zabít Herobrine, bráško. Tak, Herobrine. Čekám tady na tebe. Kde? Co mi to tady glitchuje? Ale nikde ho nevidím, tady seš. Ty parchante. Zabiju tě. Yes, kámo. Co? Jak jsem ho rozčtvrtil, bráško? Na polygony, na bloky. Na pixely. Krásný, nádherný den tady máme. Já tady toho Herobrina furt slyším, když je mrtvej, když jsem ho zabil. What? Jsi mrtvej, že jo? Co mám dělat? Ukaž se mi. Tobě vyhasly očiska. OK, hele, máme tady další level. Mapu škola, která by měla být o něco těžší. Máme stále najít 5 diamantů. Tamhle vidím, že se něco blízká vzadu. Že by to byl diamant. Ne, to není diamant. To je skem, kámo, tady žádný diamant není. Jsou jenom nějaký odrazy, nějaký optický klam, nějaká iluze. Oh no, Herobrine. Počkej, je to Herobrine nebo co to bylo? To nebyla optická iluze, to byla se Herobrine. Super, hele, jdeme najít diamantíky. Tady ta. Oh no, to byl Herobrine. Kámo, ne! Super, přišel jsem o jeden život. Geniální. Nebylo by jednodušší ten diamant vykopat někde krumpáčem? To tady hledat po škole? Já fakt nic nevidím, tady je úplná tma. Tady je! Kámo, já nic nevidím! Já doslova nevidím nic! Co to je za mapu? Tady je úplně tma. A diamant, dobrý den. Tak. Super, máme jeden diamant z 5. To nevím, jestli je úplně dobrý. Oh. Někde tady, slyším ho, někde ho tady slyším. Sice pěkný, ale radši bych tady viděl někde diamanty. Hele, tady je druhý patro. Panebože, ne, ono to má druhý patro. To znamená víc míst, kde může být diamant. A menší pravděpodobnost, že ho najdu. A slyšel jsem tady villagera před chvílí. Haló? Zdá se mi to, nebo běhám dokola do těch stejných místností. Hele, tamhle vidím diamant, tamhle ho vidím. Zůstaň, parchante. Já vím, že zůstaneš, ale pro jistotu. Oh, co to bylo? Kámo, on byl tady, frajer. On je tady dole. Mně zbývají 3 životy z 5. Mám 2 diamanty z 5. Tady někde musí být v knihovně, kámo, diamant. Prosím. Ne. Není tady, jsem tady úplně zbytečně, kámo. Jako je to tady moc pěkný v té škole. Neříkám, že by ta škola byla lepší za dne, kdy tam jsou učitelé a chtěl jsem tím říct, že obecně škola je prostě děsivá sama o sobě, jo. Kdyby tady byl Herobrine, anebo nebyl, je to úplně jedno. Ale teď máme prázdniny, takže je všechno v pořádku, až na toho Herobrina tady. Oh! Kámo, jak? Jakoby jak funguje to, že mě ten Herobrine ubere srdíčko, když tady nikdy nebyl? Stejně jako tady nikde není žádný diamant. Nemůžu se probořit ven? Hele, skáču dolů. Mě to ubralo srdíčko, ježiš, já jsem ocas. Počkej, nebo...
Kámo, on to asi je diamant. Jak? Jak se to stalo? A tam byl diamant! OK, pokus číslo 2. Cca vím, kde ty diamanty mají být. A tamhle to je asi optický klam. Kámo, je to optický klam, tady nic není. Ta hra mě skemuje, ale tady vidím týpka. To není dobrý. Čau, frére. Zůstaň, kde seš, vůbec se ke mně nepřibližuj. Ne, to nebyl optický klam, to byl Herobrine. Počkej, tady můžu jít dovnitř někam. Jo, můžu, OK. Hej, kámo, to je strašně moc velký komplex tady ta mapa. Ale nahoru nepůjdu, něco mi říká, že tam bude frajer. Haló, je tu nějaký diamantík schovaný? Ne, není tady žádnej, kámo, je tady jenom slepá cesta. Panebože, kam to běžím, já tady někde zaběhnu a už se nedostanu zpátky, jako bych to neříkal, kámo, a teď mě tady čapne a nic tady není. Geniální. Je tady jenom nějaká chodba a 100% tady nebude žádný diamant. Super, jsme na nule úplně. Jo, tělocvična. Ne, kámo, kašli na to. Kašli na to. Jo, já si hezky odběhnu pryč, nech mě na pokoji, nech mě bejt. Oh no, tady jsou záchody. Oh no, kámo. Slepá ulička. Kamaráde, teď se ti asi moc dobře nevyhnu. A, přece jenom jsem se vyhnul. Ale že by tady byl nějaký diamant. Ne, to samozřejmě ne. No, ne. Kámo, ne. On je přede mnou. Já nevím, kde je, všude. Já, je všude přítomnej. A, je diamant, kámo, první diamant. Yes. Kámo, takovou radost z jednoho blbýho diamantu. Oh no, tam je, nahoru. Kámo, neohlížej se, prostě jenom zdrhej. Počkej, že by tady něco bylo. Ne, to je jenom další třída. A počkej, tamhle v dáli, není to diamant. Jo, kámo, yes. Herobrine, to není paráda. Kámo, jak? Vysvětlí mi někdo, jak mě zabil, nebo jak mi ubral to srdíčko, když jsem ho neviděl. 4 kilometry za mnou někde a týpek mě prostě chytne. Skáču dolů. Aha, kamo, tahle hra mi úplně moc dobře nejde, ježiš ne! Ono se nedá dostat ven tudy, pane bože! Proč vlastně potřebuju 5 diamantů na to, abych měl meč, kterým ho zabiju, teď mi stačí 2. A ty mám, vykutal bych tady dřevo, kámo, a vykraftil bych ten diamant sám, ten meč. Ale můžu tady utíct? Nemůžu. Já jsem ale král hororovek, brášku, já nepotřebuji utíkat. Počkej! Kámo, mě už to ani neděsí, mě to jenom irituje strašně. A hele, tady máme basketbalové hřiště. Že by tady byl nějaký diamant? A ne. Tam si na diamant, ne na Herobrina. Jo, třída. Zase klasicky bez ničeho. Ta třída je bez diamantů jako já bez duše. Právě v tuhle chvíli. Kámo! What the fuck? Mě to vypojilo kameru! Ježíši Kriste, to je let's play, kámo, tohle. OK, kluci a holky, uděláme takovou dohodu. Dejte tady toho videa alespoň 7000 lajků a natočím video, kde si tuhle hru v multiplayeru zahraju s nějakýma dalšíma youtubera. Klidně napište do komentářů, jaký tam chcete, nicméně. Dohoda je z mé strany podepsaná, jo? Věřím, že i z vaší strany. Dejte like na toto video, dejte odběr a zvoneček na tento kanál. Porty.store, můj e-shop, můžeš objednat nejenom tyto čepice, ale i nově podložky pod myš, nebo tyhle ty úžasné flašky s brčkem. Můžeš mi dát follow na Instagram a já se na tebe budu těšit dalšího videa. Zatím. Tschüss.